Díky nabídce kvalita vzduchu dostupné z multimediálního systému Open Air Link si můžete za jízdy užívat čistý a čerstvý vzduch. V sekci vozidlo stiskněte možnost kvalita vzduchu. Nyní vám budou nabídnuty dvě možnosti. Čištění vzduchu a automatická recirkulace vzduchu. Čistič vzduchu pomáhá snižovat obsah znečišťujících plynných a pevných látek, například prachu, nečistot či pylu v interiéru vozidla. Cyklus čištění vzduchu se spustí jednoduchým stisknutím možnosti čistič vzduchu. V závislosti na konfiguraci multimediální obrazovky můžete také tuto operaci spustit tlačítkem čistič vzduchu. Z widgetu kvalita vzduchu v sekci navigace nebo z domovské stránky. Když běží cyklus čištění vzduchu, zůstane tlačítko čištění vzduchu zvýrazněné. Optimální účinnosti lze dosáhnout, když jsou zavřená okénka a topení a klimatizace běží v režimu auto. Cyklus trvá asi 5 minut. Funkce automatické recirkulace vzduchu využívá filtry a chytrý snímač k udržování optimální kvality vzduchu. Pokud jsou zjištěny znečišťující látky zvenčí, systém automaticky interiér vozidla izoluje. Funkci automatické recirkulace vzduchu můžete zapnout nebo vypnout stisknutím tlačítka automatické recirkulace vzduchu. Nakonec můžete informace o funkcích čistič vzduchu a automatická recirkulace vzduchu zobrazit stisknutím této ikony. Po stisknutí zde se vrátíte do nabídky kvalita vzduchu.